Ahoj děti, strana 61 je zakončena čtvrtým cvičením. Pojďme si přečíst společně zadání. Matýsek znázornil příklady. Dokážeš je zapsat a vypočítat? Tak podle znázornění zapsat příklad. Já si myslím, že na tom není nic těžkého na konci celého sešitu. To byste měli zvládnout, tak se do toho dejte samostatně. Prosím, přerušte video. Máte? Bez problémů? Já si myslím, že ano, ale pro jistotu si ukážeme řešení. Tak, jdeme na to. 3 desítky, 2 jednotky, 32. Plus, ano, je tady plus, 2 desítky, 6 jednotek, 26. No a celkem tady máme, když je to 50, 5 desítek a 8 jednotek, takže 58. Dál. 1 desítka a 7 jednotek. 17 plus 4 desítky a 2 jednotky. 42 rovná se 5 desítek a 7 plus 2, 9 jednotek. 59. Tak, poslední příklad na sčítání, 4 desítky, 1 jednotka, 41, plus 2 desítky a 1 jednotka, 21, a teďka to máme dohromady, 6 desítek a 2 jednotky, 62. Tak, to máme sčítání, odčítání. Nejdříve se musím podívat na všechno, co tady bylo jako před tím škrtáním, co jsme měli na začátku. Takže na začátku jsme měli 5 desítek, 4 jednotky, 54. Potom jsme odčítali, čili jsme škrtali 2 desítky, 2 jednotky, čili minus 22. Takže když bych šel odzadu, tak nejdřív jednotky, 2 jednotky, 2 desítky, no a co mi tady zbylo? 3 desítky, 2 jednotky, 32. Že v tom máte trošku? Že to máte jinak? Že jste hnedka dávali tady to číslo? Tak pozor, takže ještě jednou, jedeme dál. 65, to je to, co tady bylo úplně na začátku. 6 desítek, 5 jednotek. Minus škrtáme 12, čili 2 jednotky, 1 desítka a ten výsledek, rozdíl, je to, co mě tady zbylo nezaškrtnuté, 53. No a poslední, a když jsem to dělal podrobně u všech, tak to udělám i tady. 47 minus 23. Tak to vemu tady odtuď, 2 desítky, ale vždycky odzadu. 3 jednotky, 23. No a co mi tady zbylo? 2 desítky, 4 jednotky. Rovná se 24. Že tam někde u toho odčítání trošku byl problém, tak si to ještě zopakujte.